Bojíš se? Citlivosti? Ve světě předcitlivělé křehkosti. Utrápená. Bohyně. Otvírá trýznitelka si psyché, jež za svou vnitřní krásu potrestána byla Afroditou. A tvé družky starost a truchlivost tě očarovaly. Duše útlocitná, v jemnocitu zoufá si nad ztrátou amora a Bůh osudu, fatum, Pravý. Ač achilles vykoupán ve Styxu a zakalen ohněm zemřel tvá achyova pata se ty? Cítlivosti. Kde jsou tvé hranice mezi souladem tvého bytí a zastřeného vědomí? Cítíš se provinile za vnímání ještě vtahuje do kruhu pochybností nad sebou samou vklíněná do své přirozenosti a pokrytectví světa. Si prohřešek v našem spitálu bláznu. Špitálu bláznu. <laughs> jsi prohřešek v našem špitálu bláznu, který se chytá. A sbírá je do zamatlaných prstů. A vkládá je do misek. A poté roztírá na bílý šat. Pěrotu. Nechtíc. Cháp. citlivosti. Ty jsou citná, přes příliš přístupná v jemům. ty s nepokojným srdcem, kterou lidstvo potřebuje. Bohyně. Teneris, Tě svírá, jak bohyně harmonie. se. Ach, najít bezprostřednost a opustit tě iracionalita. Mezi námi všemi je tak málo citu, že soucítění hodnotíme jako šílenství. nesoucitem. <laughs> Ho pustrkujeme do svěrací kazajky. Jeho vlastních pochybností. <laughs> A svět Jak se cítíš?